Dobrý podvečer. Děkuji vám všem, kteří jste se přihlásili na tento webinář. Srdečně zdravím všechny kolegyně i kolegy. A dnes bychom se měli věnovat specifickým poruchám učení. A ta problematika je velmi široká, že ty specifické poruchy učení mají vliv na všechno možné, ale také na úspěšnost dětí v matematice a jsou výrazně individuální. To znamená, každé dítě má nějaké své problémy a ty problémy je právě potřeba řešit právě pro toto jediné dítě. Když bychom se chtěli zamyslet nad tím, čemu se budeme dneska v tom webináři věnovat, tak já bych řekla několik poznámek ke specifickým poruchám učení a jaký mají vliv právě na úspěšnost v matematice, několik slov o dyskalkulii a potom některé ukázky práce nebo návrhy práce problematické části učiva, některá možná napravná opatření a metody a formy práce. Pokud budete mít nějaký dotaz, můžete se ptát v průběhu té prezentace chatem, anebo potom v závěru bude moje mailová adresa tady té prezentace, která vám bude předána a můžete potom se mnou komunikovat právě přes mail. Co považujeme za specifické poruchy učení? Jsou to poruchy v jednom nebo více základních psychických procesech, které zahrnují porozumění nebo používání jazyka mluveného nebo psaného, a mohou se ty poruchy projevit buď to v nedokonalé schopnosti naslouchat, mluvit, číst, psát, anebo také provádět matematické výpočty. Ty specifické poruchy učení, to není nic nového. Problematikou dětí, které měly celkem dobrou úroveň rozumových schopností, ale měly problémy v některé oblasti těch výukových předmětů, se zabývali už dokonce ve starověku, ve středověku a všichni pedagogové, kteří se věnovali tomu vzdělávání, vždycky se o tyto děti zajímali. U nás se mezi specifické poruchy učení jistě všichni znáte, řadí dyslexie, dysgrafie, dysortografie, dyskalkulie, dyspinksie, dysmuzie a dyspraxie. A všechny tyto poruchy právě ovlivňují proces učení v matematice. Kolik těch dětí je? Když jsme prováděli výzkum v Jihomoravském kraji, tak nám vyšlo, že tak zhruba 16 až 20 žáků bylo na školách s poruchami učení a z těchto žáků bylo 5 až 6 % dyskalkuliků. Přitom v celé populaci se nám zobrazilo tak 1 až 2 % dyskalkuliků. Jenomže těch žáků, kteří potřebují pomoc v matematice, je daleko větší procento. Nová data poskytl Český statistický úřad v roce 2018. Oni vydávají časopis Statistika a tam bylo uvedeno, že děti se speciálními potřebami ve školkách i školách přibývá. Dokonce bylo uvedeno 59,6% žáků se speciálními vzdělávacími potřebami z důvodu poruch učení nebo poruch chování. Co to je ta dyskalkulie? Dyskalkulie je specifická porucha učení. Příčinou je porucha kognitivních center mozku. To znamená, že nemá původ ani v nevhodné výuce, ani ve stylu učení, ani v tom, že by byl ten žák na mentální nízké úrovni, ani v nevhodném sociokulturním prostředí. Žáci mají průměrnou až nadprůměrnou inteligenci, dosahují ve většině předmětů výborných výsledků, jen v matematice výsledků nedostatečných. Těch diagnostikovaných dyskalkuliků není mnoho. Ono také najít ostrou hranici mezi tím, co je a není dyskalkulie, není jednoduché.
ale žáků, kteří potřebují pomoc v matematice, už je více, že těch asi mnoho je. Co všechno ovlivňuje tu matematickou úspěšnost? Jednak jsou to takzvané deficity dílčích funkcí matematických schopností, pak jsou to ty specifické poruchy učení, ale vliv má i samotný žák, jeho osobnost, osobnost učitele, vliv má i rodiče, vliv má i ten předmět samotný a také předchozí zkušenosti, třeba z předcházející výuky a vztah žáka k matematice. Tak jak jsem zdůraznila, ta specifická vývojová porucha v oblasti matematiky se týká nabývání a používání základních početních dovedností. To znamená, že ti žáci třeba mají problémy s prováděním operací s čísly nebo v chápání některých matematických pojmů. A skutečně oni se třeba zúčastňují různých olympiád ve všech možných předmětech, ale v matematice mají velké problémy, často i propadají. Jak se k té specifické poruše, nebo vůbec obecně k těm poruchám stavíme? Všechny ty poruchy většinou bývají diagnostikovány v pedagogicko-psychologických poradnách. V těch poradnách jsou standardizované testy a na základě těch testů ta poradna rozhodne, jestli ten žák má tu příslušnou poruchu učení nebo nemá. Potom ten učitel musí provést pedagogickou diagnostiku, to znamená, musí si uvědomit, v kterém ročníku ten žák je a které učivo z předcházejících ročníků nezvládá. A potom rozhodnout, jak s tím naloží, to znamená, jestli se to učivo bude doučovat nebo se najdou jiné kompenzační prostředky. Přitom ten žák, který pořád zdůrazňuji, má inteligenci v pásmu průměru až nad průměru. A pokud je diagnostikován v poradně, tak potom pracuje podle individuálního vzdělávacího plánu, který zase zpracovává učitel matematiky, ale za podpory té poradny a v souladu nebo s porozuměním s rodiči a s vedením školy. Přitom ale musíme si uvědomit, že ta dyskalkulie neopravňuje žáka k nečinnosti v matematice, že musí plnit ty úkoly třeba s podpůrnými opatřeními, že neexistuje matematická slepota, každý člověk se v životě k té matematice nějakým způsobem dostane, ať už v profesi, anebo v běžném životě, že ta dyskalkulie nemusí ovlivnit žáka při volbě střední školy, protože on, když tu školu chce vystudovat, taky vystuduje, ale záleží to skutečně hlavně na něm. Existuje spousta význačných matematiků, fyziků anebo techniků, kteří jako děti trpěli tady tou dyskalkulií a přitom dosáhli v oblasti právě tady těch technických předmětů obrovských úspěchů. Jaké typy dyskalkulie známe? Tak ten první, tu klasifikaci, provedl u nás Ladislav Košť, který byl speciální pedagog a v podstatě se zajímal o to, co bylo postiženo, jestli řeč, nebo čtení, nebo psaní a tak dále. Takže tady tyto typy dyskalkulie on uvádí. První typ je dyskalkulie praktognostická, to znamená, tam dojde k tomu, že u toho dítěte se nevytvoří pojem čísla, nechápe nebo nerozlišuje geometrické útvary, nedokáže čísla porovnávat a nedokáže třeba vyjmenovat číselnou řadu. A tím, že nepochopí pojem přirozeného čísla, samozřejmě potom nepochopí ani pojem čísla desetinného, záporného, zlomku a tak dále. Další typ dyskalkulie verbální. Verbální dyskalkulie, ta se projevuje tak, že mají děti problémy se slovním označováním matematických pojmů, slovním vyjadřováním čísel, matematických symbolů a tak dále. Tady u té verbální dyskalkulie je i problém v tom,
že ty děti třeba nedokáží zpracovat vyslovený pojem a když třeba se to projevuje v pětiminutovkách, které mají diktované a mají psát pouze výsledky, tak ty děti toho nejsou schopny. Další typ diskalkulie lexická. Tam zase se projevují problémy se čtením čísel, matematických znaků, všech možných zápisů a také se čtením zadání slovních úloh, že ty děti prostě nečtou s porozuměním. Diskalkulie grafická souvisí se zápisem čísel, to znamená, musí zapsat matematické vztahy a potom mají problémy třeba se zápisem čísel do algoritmu, mají problémy s rýsováním, s řešením konstrukčních úloh a tak dále. A často se stane, že právě když ty děti si to nejsou schopny zapsat, takže chyby vznikají z nesprávných zápisů, nikoliv z neznalosti. Další typ diskalkulie, kterou popisuje Ladislav Košč, je diskalkulie operační. To je největší komplex problémů, protože tam ty děti musí jednak pochopit každou z těch operací, co se děje, když se sčítá, odčítá, násobí nebo dělí. Potom musí zvládnout aspoň část těch pamětných spojů, pak ty pamětné spoje použít při písemných algoritmech a to v každé té části se vyskytují už dost velké problémy pro ty děti, protože oni často nemají představu ani o číslech, ani o operaci, ani potom, když už to nepochopí na těch pamětních spojích, tak na těch písemných už nepochopí vůbec nic. A poslední typ té diskalkulie je diskalkulie ideognostická, která souvisí zase s tím, že ti žáci nechápou matematické pojmy, nechápou vztahy mezi těmi objekty, mají problémy se zobecňováním, s řešením slovních úloh, prostě nedokáží využít to, co se naučili v těch předchozích částech, tak nedokáže využít potom v další oblasti. Další klasifikaci provedl speciální pedagog Josef Novák, který za vývojovou diskalkulii považuje jen tuto část, to znamená vývojová diskalkulie, kterou klasifikuje v podstatě v souladu s Koščem, ale ještě tady uvádí další narušení matematických schopností, jako je kalkulastenie, hypokalkulie, akalkulie a oligokalkulie. Toto nejsou vývojové poruchy, ale hodně dětí, nebo u hodně dětí se projevují. Ta kalkulastenie, to je mírné narušení matematické vědomosti, které je podmíněné nevhodnou stimulací a přitom ale úroveň rozmluvy schopnosti je na vysoké nebo vyšší nebo vysoké úrovni. A tam může být buď to emocionální, to znamená, když někdo před dítětem třeba řekne, je ta matematika, to je hrůza, tak už mu dává a priori teda nějakou znalost, že? Potom je sociální, to znamená, to dítě má nedostatečnou přípravu, problematické třeba v rodinné vztahy. A pak je didaktogenní, to znamená, že tam se projevuje nějaký styl výuky, který právě tomuto žáku neodpovídá. On může být styl výuky výborný pro všechny žáky ve třídě až tady na tohoto jednoho. Ta hypokalkulie, to je zase nerovnoměrná skladba matematických schopností, to znamená, některé části matematiky tomu žáku jdou dobře a některé třeba nezvládá nebo v některých má problémy. Že? Zase ta úroveň rozumových schopností je na dobré úrovni. Pak tedy je ta vývojová diskalkulie a kalkulie, to je taková porucha, že to dítě mělo rozvinuté schopnosti, pak prožilo buď to nějaké trauma, nebo něco, jako co ho zasáhlo citově a ty matematické schopnosti se ztratily. Ale jakmile ten problém odezní, tak potom zase ty
matematické schopnosti se dostanou do původního stavu. Už jsem zažila několik takových dětí, které tohle to prožili. A potom je oligokalkulie, to je narušení struktury matematických schopností, ale zároveň je nízká úroveň rozumových schopností, tak tyto děti obyčejně v té matematice nějak moc toho nezvládnou. A potom ještě můžeme klasifikovat tu dyskalkulii podle matematického obsahu, to znamená podle toho, která oblast toho učiva je jako pro ty děti problematická. Čili první ta oblast je vytvořit pojem přirozeného čísla. Jakmile se nevytvoří pojem přirozeného čísla, tak to dítě s tím číslem nemůže dělat vůbec nic. A na to navazuje potom pojem čísla desetinného, záporného, zlomku a tak dále. Že? Pak ty děti se musí naučit ta čísla číst a zapisovat, což je taky pro hodně děti problematické, naučit se porovnávat a zaokrouhlovat, než přistoupí k operacím. Čili oni si s tím číslem si musí nějakou dobu pohrát, aby pochopili, o co jde, a potom teprve můžeme přistoupit k těm operacím. Potom tedy jsou to všechny problémy, které se vyskytují v operacích, jak pamětních, tak písemných. Potom jsou všechny problémy, které souvisí se slovními úlohami. Na to navazují jednotky jednotlivých měr. Na geometrii tam vytváření pojmů, že aby rozuměli, i když žádné pojmy nebo definice těch pojmů po těch dětech nechceme, tak a potřebujeme, aby se ty pojmy v duchu správných definic u těch dětí vytvořily. Potom je početní geometrie, ty děti si pletou obvod, obsah, že třeba obdélníku nebo povrch, objem u nějakých těles, že nerozlišují, pletou si vzorečky a podobně. A potom je konstrukční geometrie, kdy vlastně tamto dítě musí vytvořit určitou posloupnost kroků, aby narysoval ten obrázek, který má. A to právě pro některé děti je dost obtížné. Co ovlivňuje tady ty matematické úspěchy toho dítěte, to je zase komplex problémů a nejvíc, nebo dost velkou roli tam hrají takzvané deficity dílčích funkcí matematických schopností. Jedná se o ty funkce, které souvisí s vnímáním, to znamená percepční funkce. Tam patří zrakové vnímání a sluchové vnímání. U toho zrakového vnímání tam se jedná o to, aby ty děti chápaly orientaci v prostoru, ale také třeba na stránce v knize, aby vnímali to, co se jim předkládá, nejen, že se na to dívají, ale taky, aby to vnímali s porozuměním. Potom tam se projevují problémy, které souvisí s pravolevou orientací, se zrakovým rozlišováním, že nedokážou třeba poznat figuru na pozadí, zraková analýza, syntéza, zraková paměť, že to je potřeba, aby třeba si pamatovali, jak se píší jednotlivé číslice. A vizuální postřeh. U toho sluchového vnímání tam zase jde o to, aby dokázali rozlišovat pojmy, které slyší. Pro některé děti, když slyší dělení, dělené s dělitel, dělitelnost, tak to prostě pro ně jeden pojem. Oni absolutně nemohou toto sluchově rozlišit. A taky pro tu matematiku je strašně důležité, aby ty děti vnímaly rytmus, protože to vnímání a reprodukce rytmu je pro matematiku velmi důležité. Když si vezmete číselnou řadu 1, 2, 3, 4 a tak dál, tak to je prostě rytmická záležitost, stejně tak všechny řady násobku a potom až teda funkční závislosti. Další etapou nebo dalším jsou ty kognitivní funkce, to znamená, to jsou funkce poznávací, ty souvisí s pozorností. Víte, že ty děti dnes mají tu koncentraci velmi narušenou a když to dítě počítá nějaký příklad, dejme tomu písemné násobení, tak ono se musí po celou dobu soustředit na to, co dělá. Jakmile ta pozornost se rozptýlí, tak musí začínat neustále od začátku. A potom, jakmile se pořád vrací, tak mu chybí čas, že trpí nedostatkem času.
Pak to souvisí s paměti, tam je potřeba skutečně aspoň něco umět z paměti, ale ne bezmyšlenkovitá paměť, paměť s porozuměním. Vyšlení, to je v matematice samozřejmě. Rozvoj řeči, tam jsou dva stupně. První ten stupeň je takový, aby ty děti dokázaly správně vyslovovat všechny hlásky. A když to dítě má nějaký problém s nějakou hláskou ještě ve školním věku, tak ono, když má něco říct a koncentruje se právě na tu výslovnost, tak už mu uniká obsah. Když se zase koncentruje na obsah, tak nemluví správně. A druhá oblast tady toho je, že to dítě v té matematice by mělo umět vyslovit myšlenku vlastními slovy. Že nepapouškovat poučky, které neumí, ale prostě říct to, jak tomu rozumí nebo jakým způsobem s tím může pracovat. A ještě do těch kognitivních funkcí bych přiřadila takzvané předčíselné představy, protože proto, aby to dítě pochopilo pojem čísla, tak ono musí pochopit určitou společnou charakteristickou vlastnost skupiny objektů, že poznat, kolik jich je. A předtím ale jsou ty předčíselné představy se rozvíjí tím, že to dítě provádí třídění objektu podle nějakého pravidla, uspořádání zase podle nějakého pravidla, provádí diferenciaci, porovnává, co je stejné, co se čím liší a podobně. A toto všechno je důležité, aby potom došlo k tomu, aby pochopilo ten počet. A potom ty další schopnosti jsou motorické funkce, to znamená pohyb, čili jemná hrubá motorika, grafomotorika. A tam zase ty děti mají, že tam je problém té senzomotorické koordinace, vizuomotorické koordinace a právě toho psaní a kreslení a rýsování. Takže toto všechno je potřeba, jako abychom také sledovali, jakým způsobem tyto poruchy mohou tomu dítěti bránit. Protože jakmile nezvládneme tyto základní dovednosti, tak tam nemá smysl je učit matematiku. Ty další specifické poruchy učení mají taky vliv na tu matematiku. Když žák má diagnostikovanou dyslexii, tak učitel matematiky nemůže říct, že ho to nezajímá, protože u té dyslexie jde jednak o rozlišování jednotlivých písmen, ale v matematice číslic, že? Tam hodně dětí si některé ty tvary plete, šestka, devítka, nebo digitálně dvojka, pětka a podobně, ale těch dvojic může být obrovské množství. Potom to souvisí s rychlostí a správností čtení a hlavně s čtení s porozuměním a to právě se vyskytuje nebo projevuje těch slovních úloh, že ty děti pokud neumí číst s porozuměním, tak naprosto nechápou, co se po nich ve slovní úloze chce. Dysgrafie opět má vliv na toho žáka, protože tam zase si musí osvojit jednotlivé číslice, či, a to jsou ty znaky, že? A potom pomocí nich zapsání. A pak je tady to spojení čísla a zápis čísla. Že? To znamená, řeknu čísla, on ho musí zapsat v příslušné řády. A potom je tam ještě neupravenost zápisu, protože ty děti mají tam obrovskou tendenci nedodržovat lineaturu, zvětšovat, zmenšovat písmo v řádku a tak dál. A v matematice se nám to projeví tím, že právě ty nesprávné zápisy mohou být zdrojem chyb, že to nemusí být neznalost, ale právě proto jenom, že ten žák to špatně napíše, třeba čísla do algoritmu. Dysortografie. Tam se nejedná o nějakou poruchu jako kognitivní, to znamená, že by neuměli gramatiku, ale oni vynechávají, přidávají, nedodrží hranice slov, přesmykují písmena a to je, se projevuje i u přesmykování číslic, že vynechávají často nulu při zápisu čísel, čili zase vliv na tu matematiku má i ta dysortografie. A tady ty tři, ta dyspinksie, to je porucha kresebných dovedností. Tam to je zejména to, aby děti dokázali pochopit vztah rovina-prostor. Když má prostorovou situaci znázorněnou na obrázku, tak aby dokázal vyjádřit vztahy, které mezi těmi objekty jsou. A naopak, když má ten obrázek, tak aby dokázal popsat, jak to vypadá v prostoru. A potom souvisí i s rýsováním, že to je
jako problém pro ty děti vůbec uchop tušky těch pomůcek a podobně. Tam máte děti, které drží lehoučce všechno a rysují vám lehouče, takže ta čára není rovná a zase máte takové, které to drží tvrdě a prostě rysují, takže ta čára je hodně tvrdá. A třeba se propisuje na další stránku. Dysmúzie, to je porucha zase hudebních dovedností pro matematiku. Tam je zejména teda ta porucha rytmu, že ty děti nedokáží zopakovat rytmus nebo nevnímají ho. A to se potom projevuje u těch závislostí, že tam prostě všechny ty závislosti souvisí právě s tím, že tam je jakási zákonitost. Na dyspraxie, to je porucha obratnosti. A pro ty děti zase v té matematice je ten problém v tom, že oni nedokáží si srovnat třeba místo na stole, pomůcky, nebo když tam mají ještě rysovací potřeby, že nedokáží prostě udržet pořádek, všechno jim padá a podobně. Čili ať se podíváte, na kterou chcete tu poruchu, tak vždycky ten žák má nějaký problém a ten se v té matematice objeví. Kromě tady těch poruch, které souvisí s tím, s těmi deficity a s těmi specifickými poruchami učení, ještě taky záleží na tom samotném dítěti. To dítě má určitou úroveň rozumových schopností, když je to dyskalkulik, tak ta úroveň je na průměrné až nadprůměrné výši. Ale může se stát, že pro určité učivo ten mozek není dostatečně vyvinutý, to znamená, že třeba některé učivo ten žák v daném okamžiku nechápe, ale za půl roku už ho pochopí, už ho chápe. To se třeba projevuje v algebře, když zavádíte písmena ve významu čísel, tak některé děti, někomu to dlouho trvá, než vůbec pochopí, o co se tady jedná. Čili toto je, to souvisí s tím rozvojem toho mozku. A pak jsou to volní vlastnosti, protože ta matematika, ta vyžaduje každodenní trpělivou systematickou práci. Ale ne zahltit ty děti, ale v malých krocích a pravidelně. A pokud ty děti nemají nikoho, kdo je v té práci laskavě může přivést, tak sami se k tomu obtížně jako dopracují. Potom jsou tam ty charakterové vlastnosti, to znamená to, co souvisí jako s chováním, sebevědomím, s pracovitostí, s vytrvalostí a podobně, že jak ten žák je schopen prostě ty svoje vlastnosti promítnout do té přípravy matematické. A potom to mohou být i psychické bariéry. Ty psychické bariéry se objevují z obav, děti mají hrůzu. Někteří mají hrůzu z celé matematiky, někteří mají hrůzu z, třeba ze slovních úloh, někdo ze sloupců příkladu nebo z některého učiva. Že? Čili tady je potřeba ty bariéry nějakým způsobem odbourat. A pak ještě je tady takzvaný syndrom bílého papíru, což znamená, že když se má psát pětiminutovka nebo nějaká písemná práce, takže ty děti to zase psychicky nezvládnou. Není dobré tady ty psychické bariéry podceňovat, protože skutečně ty děti ty problémy mají a valná většina z nich to nepředstírá. Je to dost jako závažná záležitost. Potom tam je vliv osobnosti učitele, že? Všichni víme, že vlastně nejvýznamnějším činitelem, vždycky, když děti hodnotí školu, tak vždycky si vzpomenou, jo, tam jsme měli paní učitelku, ta byla taková, taková. Takže ta osobnost učitele je nejvýraznější. Ten učitel, který pracuje s těmi dětmi s poruchami učení, tak ten musí mít jednak vysoké znalosti v matematice, protože tam se musí vlastně dostat na jádro těch problémů a vůbec na jádro toho, jak toho žáka učit, ale i v pedagogice psychologii a dneska i ve speciální pedagogice, protože zase musí se naučit ty děti, vnímat jako komplexně. Potom ten učitel musí ty žáky přimět k práci, to znamená, musí je motivovat, aby pracovat chtěli, ale taky je musí nějakým způsobem hodnotit. A to hodnocení v současné době je těžké, protože ty děti mají různou úroveň práce, různou úroveň těch podpůrných opatření a když oni i tu nízkou úroveň zpracují dobře, tak mají pocit, že by měli být hodnoceni
jako dobrou známkou, protože oni udělali dobrou práci na své úrovni. Takže v současné době to hodnocení se asi bude trošičku, asi se nějakým způsobem přehodnocovat. Potom se role učitele podstatně změnila, že dneska nemůžeme už učit tak, jako by byli všichni žáci stejní, protože ve třídě máte skutečně několik skupin těch dětí a všichni vyžadují váš vlastně individuální přístup. Už nemáte před sebou kolektiv 30 žáků, ale 30 individualit. A dokonce jsem někde četla, že je určitý druh neprofesionality vyžadovat stejné výsledky od žáků, kteří nemají stejné možnosti. Potom, jak už jsem říkala, ten učitel musí provést teda tu diagnostiku, musí najít příčiny, v čem to je, zaprvé v kterém učivu ty nedostatky se projevují a jaké jsou, jakým způsobem se projevují. A pak musí rozhodnout, co dělat. To znamená, jestli ho v tom vyšším ročníku bude doučovat to, co neumí z těch předcházejících ročníků, anebo mu nabídne nějaké kompenzační postupy nebo pomůcky, aby mohl teda pracovat dál. A to zase je výrazně individuální, to se nedá v žádném případě zobecnit, protože musíte to připravit pro toho jediného konkrétního žáka, jakým způsobem bude pracovat. A potom je tady obrovský vliv rodičů. Je malá část rodičů, kteří mají pochopení pro žáka, pro své dítě, které má nějakou specifickou poruchu učení, vidí, že teda ty jeho chyby nejsou způsobeny jeho svévolí nebo hlajdáctvím, jsou schopni vytvořit mu předpoklady pro vzdělání, učně mu pomáhají, spolupracují s poradnou, spolupracují se školou a nemají na to dítě nepřiměřené nároky. Ale pak máte rodiče, kteří jsou ambiciózní, to znamená, jsou nepřiměřeně ctižádostiví, ty děti pořád nějakým způsobem doučují a snaží se, aby teda dosahovali dobrých výsledků a to dítě je stresované, protože se mu to nedaří a nemá jako schopnosti na to, aby naplnil očekávání rodičů. Pak jsou rodiče, kteří těm dětem sice pomáhají, ale to jejich doučování je neúčinné a někdy dokonce chybné, protože těm dětem dávají takové rady, které v dalším učivu už se projeví jako chybné, když naučíte děti více přičítáš, méně odečítáš a pak dostanou úlohy s antisignálem, tak už je to pro ně zase problém, že? Takže tady, a já už jsem teďka našla strašně moc dětí, které právě vždycky ta chyba byla způsobena tím, že mu někdo něco ukázal a on to potom nesprávně používá. Potom jsou rodiče, kteří zaujímají trpitelské postoje, to znamená, proč zrovna my máme takové dítě, čili tady to dítě samozřejmě, že to cítí a je zase stresováno tím, že nenaplní očekávání rodičů. No a potom jsou rodiče, kteří rezignují, kteří řeknou, tak my jsme na matematiku taky nebyli, no tak se nic nedá dělat, taky nebudeš. Je to hotovo. Takže to prostě s těmi rodiči je taková dost jako těžká práce a někoho požádat, aby s tím dítem pravidelně pracoval, je dost někdy problematické. Potom dalším těmi příčinami způsobuje ta vlastně ta samotná matematika. Protože je to abstraktní předmět a každý abstraktní předmět je náročný. Že? V životě jste neviděli žádné číslo, ale pracujete s ním. V životě jste neviděli žádnou přímku, ale v hlavě ji máte vytvořenou v mozku a podobně. Čili to je první pro ty děti náročné. A tam vlastně ta abstrakce začíná už v té první třídě, kdy musí pochopit pojem toho přirozeného čísla. Potom ta matematika se liší od ostatních předmětů tím, že zvládnutí prvku vyšší úrovně vyžaduje nezbytnou znalost prvku nižší úrovně. Co znamená, ten žák, aby mohl něco dělat na vyšší úrovni, tak musí dobře znát tu nižší úroveň. On, když se naučí první až třetí třídě ty základní spoje sčítání, odčítání, násobení, dělení, tak on se je pak musí naučit používat v písemných algoritmech. Ale ty algoritmy mají zase jakási pravidla a ta pravidla musí být dodržována. Že? Čili on musí zvládnout to, co se naučil předtím a teď ještě ta pravidla, že to je další úroveň. To ale nestačí, protože když něco počítáme, tak počítáme, abychom to používali, to znamená, musíme se naučit řešit nějaké praktické úlohy. Ve škole jsou to slovní úlohy.
Čiže tam zase máme vyšší úroveň v tom, že to dítě musí poznat, jakou operaci použije, aby tu slovní úlohu vyřešilo. Další úroveň je v těch slovních úlohách je taková, že tam máte třeba veličiny, pracuje se tam s jednotkami a to zase už je další problém, zase ještě další úroveň pro toho žáka. Čili on se musí pořád učit a pořád to, co se naučil, by měl pořád dobře umět, aby mohl pokračovat dál. Pak jsou tam požadavky na úroveň paměti, ale ne paměti mechanické bez porozumění, ale paměti s porozuměním. Požadavky na logické myšlení. A potom, když ti žáci přicházejí z prvního stupně na druhý stupeň, tak tam už je na ně kladen kromě toho všeho ještě nárok takový, že tam se většinou mění metody a formy práce oproti tomu prvnímu stupni. Jsou tam podstatně vyšší požadavky na samostatnost, že těch žáků, a už ti žáci nemají takovou jistotu, že tam na tom prvním stupni měli tu paní učitelku, která tam byla větší počet hodin nebo větší část dne, což na tom druhém stupni už bohužel nemají. A teď se dostávají ty děti do nového kolektivu, to znamená, zase je potřeba, aby ten učitel na druhém stupni věděl, když k němu přichází žák z prvního stupně, co s tím žákem na tom prvním stupni se dělalo a jakým způsobem, nebo jakými metodami s ním bylo pracováno. Čili když máte dítě, které má problémy v matematice a ty ostatní předměty zvládá v pohodě, tak se musíme podívat, jestliže ho máme poslat do poradny, tak bychom měli se podívat zaprvé na to. Zda existuje rozpor mezi inteligencí toho dítěte a podávanými výkony v matematice, že má úroveň schopností v pásmu průměru až nadprůměru, že ta porucha nemá příčinu v ničem jiném, to znamená, není to ani v nemoci, ani v sociálních problémech nebo v emocionálních problémech, že ten žák má normálně rodinné zázemí, ale že lze prokázat dysfunkci kognitivních center mozku. Tady ta dysfunkce kognitivních center mozku, ta vlastně byla vždycky chápána jako první, když ty děti měly nějaké výukové potíže a proto ty první přístupy k tomu, k té nápravě byly medicínské, to znamená, taky ty poruchy učení jsou zařazeny v té klasifikaci, mezinárodní klasifikaci nemocí pod nějakým kódem F80 nebo tak nějak jsou tam všechny ty poruchy. Čili napřed to bylo, jako se přistupovalo k tomu jako medicínsky. Tak se přišlo na to, že tedy tím léčením se ten žák nic nenaučí, tak se přistupovalo k tomu z hlediska pedagogického, to znamená, hledali se metody a formy práce, jak těm žákům jako to vyučování zpříjemnit, to už třeba dělal i Jan Amos Komenský. A teď v současné době se k tomu přistupuje z hlediska speciálně pedagogického, to znamená, že ty děti, vlastně na ty děti se díváme komplexně, že nemají problém jenom v matematice, ale mají problémy v mnoha dalších oblastech. Bez jejich nápravy by ta matematika byla obtížně zvládnutelná. Čili ta speciální pedagogika v současné době je dominantní. No a teď pořád slyšíme o tom, že tedy jaká je úroveň matematických vědomostí, jestli nastal pokles nebo ne. Musíme si zamyslet, jaký je vztah společnosti ke vzdělávání a speciálně ke vzdělávání matematickému. Potom, jaké jsou požadavky na vstupní a výstupní vědomosti jednotlivých stupňů škol, že velký vliv hraje odchod žáků na víceletá gymnázia, protože na tom druhém stupni tam potom už je ta problematika s těmi dětmi složitější. Pak je tam vliv přílišného vyžívání pracovních listů. No, když se zamyslíte nad tím, když ten žák má pořád jenom doplňovat něco, nebo má ten příklad zapsat celý, to je obrovský rozdíl už na činnost mozkovou. Takže měla by tam být vyváženost v nějakém tom psaní a v nějakém tom doplňování. A potom dneska teda máme problém, že děti mají malou ochotu přemýšlet a systematicky pracovat, protože mají daleko jiných prostředků, jak se k těm vědomostem dostat. Některým. Takže já jsem tady využila citát od Lauba, že kdo chce vědět, musí chtít vědět. A že je velmi obtížné, téměř nemožné učit žáky, kteří se učit nechtějí. Protože jestliže ten žák odmítá se učit a ještě nemáte podporu od rodičů, tak je skutečně
pro toho učitele velmi náročné toho žáka motivovat k učení. A z tohoto hlediska máme tam teda tady ty skupiny žáků. Že první máte tu skupinu těch žáků, kteří se chtějí učit, mají předpoklady a matematiku na určité úrovni zvládají. Pak jsou ti žáci, kteří by se rádi učili, ale těch předpokladů nemají tolik, ale mají obrovskou snahu to učivo zvládnout. Potom jsou žáci, kteří mají předpoklady, ale učit se nechtějí. A žáci, kteří nemají předpoklady, ale učit se nechtějí. A pak máme skupinu žáků, kteří prostě prožívají neustálý neúspěch v té matematice a potom mají k té matematice negativní vztah, takže v podstatě taky nemají žádnou sílu se tu matematiku naučit, obyčejně se postavit do role nějakého outsidera. Ty žáci, kteří mají tu dyskalkulii, tak oni mají tu inteligenci, to znamená, oni jsou schopni si vytvořit vlastní kompenzační postupy víc na druhém stupni než na prvním a pokud ty jejich postupy jsou matematicky správné, tak bychom jim je měli ponechat. Účelně využívají kompenzačních pomůcek, to znamená, když pracuje s kalkulačkou nebo s nějakým programem počítačovým, tak ví, co dělá a ví, co počítá. Oni dokonce umí zřetelně formulovat své problémy, to znamená, dokážou už najít nebo vytipovat si, co jim dělá problémy a co jako nezvládají. Většina z nich má zájem a snahu o nápravu, takže pro sebe hledají vhodné postupy a jsou schopni respektovat pravidla, například využívají doučování nebo dalších forem pomoci. Protože máte spoustu dětí, kterým nabídnete, že jim třeba po vyučování některého učivo vysvětlíte nebo že to s nimi proberete, ale oni nikdy nemají čas, tu vaši snahu o pomoc odmítají a nechtějí s vámi spolupracovat. Takže ty děti, které toto jsou schopny, tak těch je taky dost. No, Komenský řekl, nikdo nechybuje, protože chce a nemoci se léčí správnou životosprávou spíše než léky. A teď se podíváme na některé ty nedostatky, se kterými se potýkáme. Tak většinou nejvíc těch nedostatků jsou v oblasti číselných oborů. To znamená, aby to dítě pochopilo, co to je číslo, pochopilo operace, vlastnosti operací a dokázalo to účelně využívat. Protože jestliže to nepochopí v oboru přirozených čísel, nepochopí to v dalších oborech, ale taky to nepochopí v dalším učivu, to znamená, když pracuje s algebraickými výrazy, s rovnicemi, s funkcemi, nebo počítá v geometrii, že v té početní obsahy, obvody, povrchy, objemy, nebo některé třeba Pythagorovou věta a podobně, tak to všecko se přesouvá tady do toho dalšího učiva. Tak, a teď jak se to projevuje? To znamená, když si vezmeme to číslo přirozené, když dítě nepochopí přirozené číslo, tak je potřeba najít nějaké možnosti, aby se k tomu číslu dostalo, aby jako tam nastala ta abstrakce. Ono většina dětí chápe ta čísla 1, 2, 3, některé už mají problémy s číslem 4, ale hodně dětí už má problémy s čísly 6 až 10. Jo, že to je pro ně už moc a oni potřebují si to třeba nějak rozkládat. Někdo si rozkládá číslo 7 na 2, 2, 2, 1. A když nechápe to číslo přirozené, tak potom nepochopí nic dalšího. Aby ta čísla přirozená pochopili, tak tam je potřeba takových dvou stupňů abstrakce, to znamená, aby viděli ty prvky v pomoci konkrétních objektů, třeba 4 auta, potom tomu dokázal přiřadit symboly, to znamená buď to nějaké čárky nebo nějaké puntíky a pak teprve to číslo. Že? A teď, když ty děti třeba nechápou nějaké číslo, tak je potřeba, já tady mám třeba takovou hru, že říkám tomu molekuly, na zemi napíši čísla do kruhu
A obyčejně tam píší teda taková čísla, která dělají problémy, a tak, aby součet všech těch čísel byl počet žáků ve třídě. No, oni se postaví do těch kruhů a tak, aby tam bylo tolik, kolik je napsáno, zatleská, musí se změnit a prostě pořád musí dodržovat ten počet. Nebo když má problém s nějakým číslem, tak tady mám pro číslo 5 takovou konfiguraci, ale může se to dělat i pro čísla větší. Když máte třeba tyčinky, dáte jim, tady mám 5 tyčinek, ale dále bych třeba 8, nebo podle toho, s kterým číslem má problémy, aby vytvořil co nejvíc sestav pomocí těch 5 tyčinek. No, oni zjistí, že to může mít nejrůznější tvar, ale stejný počet. Že to se všechno dá, těch her je obrovská spousta, já vám potom doporučím literaturu, v které to můžete najít. A potom, když teprve pochopí číslo přirozené, tak pak teprve můžu přistupovat k těm dalším číslům, protože bez tohoto základu se to nezvládne. Potom musí pochopit číselnou řadu, to uspořádání množiny přirozených čísel a číselnou osu. Ta číselná řada, ta by se měla učit s porozuměním. Oni se ty děti učí tu řadu jako básničku a vůbec nevědí, co říkají. A potom se stane, že oni počítají 1, 2, 3, 4, 5, 7, 4, některá čísla opakují, některá přehazují a vůbec vlastně nevědí, co říkají. Čili za každým tím pojmem v té číselné řadě to dítě by mělo vidět počet prvků. Že to je uspořádané, že tak to oni se postupně naučí, je to uspořádání, se učí číselnou řadu vzestupně i sestupně. To sestupné uspořádání je pro ně těžké, ale naučit by se ho měli, protože když se naučí sestupné uspořádání čísel od 20 do 1 nebo po desítkách od 100 do 10, tak mnohem líp se jim odečítá, protože ví, které číslo je pod kterým. A potom číselná osa. Ta číselná osa, to záleží, do jaké míry pro toho žáka je ten pojem uchopitelný, protože některé děti s poruchami učení tu číselnou osu vnímají dobře a dokonce jsou schopny na té číselné ose se orientovat a počítat pomocí ní, ale některé děti absolutně nevnímají, co se tam děje. Takže to je skutečně zase potřeba jako individuálně řešit. Pokud ta číselná osa tomu dítěti vyhovuje, tak mu ji poskytnout, pokud ne, tak se jí vyhnout. A potom musí pochopit ještě poziční desítkovou soustavu, to znamená, tam se musí pochopit, že v první třídě 10 jednotek tvoří jednu desítku a ta jedna desítka, to je 10 prvků. A teď ty děti mají tu představu té desítky různou a mně se třeba osvědčilo, že jsem ty desítky jim znázorňovala pomocí brček, že měli svazky brček po deseti, na tomu potom jednotky a dokázali znázornit jakékoliv číslo právě pomocí svazku brček. Někdo používá také peněžní model, jenže jsou děti, které pořád nedokáží se odpoutat od toho, že ta jedna desetikoruna je jedna mince, nevidí zatím těch 10 jednotek. No a teď se tam při tom čtení a zápisu čísel se projeví ještě další problémy, že třeba když oni mají 368, tak oni vidí jenom ty izolované číslice 368 a nevidí teda celé to číslo v tom zápisu a tady také potom se to projeví u desetinných čísel. Na ta čísla víceciferná je lepší znázorňovat je pomocí takových kartiček. Ty kartičky jsou sestaveny tak, že když mám třeba tady těch 700 tisíc, tak tam mám všechny ty nuly, že? Potom na to dám teda další a to číslo sestavím tímto způsobem, že ty děti tam všechny ty řády vidí, že tam prostě nejsou to izolované číslice, ale že tam je skutečně těch 745 873. A je to dobré i třeba na zaokrouhlování, když to mám zaokrouhlit třeba tady na ty stovky, no tak toto dám pryč, mám zaokrouhleno, že? Nebo tady třeba bych to mohla zaokrouhlit na ty 100 tisíce, tak bych to taky tak udělala. Ale když to mám zaokrouhlit, třeba tady bych měla zaokrouhlit na ty 10 tisíce,
No, protože tady je pětka, tak tam musím vyměnit ten lísteček a tam bude potom těch počet jednotek toho příslušného řádu o jednu vyšší. Ale to ty děti jsem zjistila, že zvládnou, protože vlastně manipulují s těmi objekty a že si uvědomí ten řád, protože třeba u toho zaokrouhlování se mi stalo, že ty děti, když měly zaokroulit na třeba na tisíce takové číslo, tak oni toto už jako si mysleli, že tam nepatří a že tam patří jenom ty tisíce. Čili toto je docela taková dobrá pomůcka na zvládnutí tady toho zápisu čísla. Pak se hodně stane, že ty děti mají záměnu některých číslic. Prostě, jak jsem říkala, 6-9 si pletou hodně často a potom ještě těch dvojic je nepřeberné množství. Oni, co dítě, tak to některé dvojice zaměňují. A zase třeba jeden chlapec říká, vidím šestku, píšu šestku, ale ona je to devítka. Jo, že pořád jako si uvědomuje, že ty číslice nerozlišuje dobře. A to zase souvisí s tím zrakovým rozlišováním, s nápodobou a plno dalších faktorů tam je, které musím já odstraňovat, abych ho toto naučila. Potom se tam jedná o zápis jednostranně orientovaných číslic. To se projevuje u dětí, které mají poruchu pravolevé orientace. A třeba když si ty děti pletou D a B při čtení, tak nerozlišují, jestli třeba trojka se píše na jednu stranu nebo na druhou stranu a všechny jednostranně orientované číslice. Taky víte, kolik předškolních dětí vám píše ty číslice obráceně. A co to je za, jako za problém? Tento dítě, když se koncentruje, jak má napsat to číslo, tak se soustředí na to psaní a už mu uniká obsah. Takže on, když řeší slovní úlohu, a dává si pozor na to, jak má psat čísla, tak třeba pak mu uteče obsah té slovní úlohy. Když zase se koncentruje na obsah té slovní úlohy a úlohu vypočítá dobře, tak zpravidla tam tu číslici napíše obráceně. Takže musíme zase si uvědomit, co je pro nás důležité, jestli teda správně vyřešená slovní úloha. A samozřejmě, že se upozorní na to, že to má obráceně, ale že to nemusím hodnotit až tak negativně, když tu úlohu vypočítá dobře. A potom ten zápis víceciferných čísel, to dělá dětem hodně problémy a proto jsou dobré všelijaké tady ty pomůcky. Potom jsou děti, které když slyší něco, tak píší to, co slyší. Když slyší 208, tak vám napíše 208, že to hodně, to bylo, když začal 2001, tak to hodně lidí psalo 2001. Celém tom příkladu a podobně. A potom už jsem o tom mluvila, některé děti nejsou schopni psát čísla nebo výsledky příkladu jenom podle diktátu. Tam to, aby on vyslovené číslo mozkově zpracoval a převedl to do té grafické podoby, tak on na to nemá schopnosti. Takže tam je potřeba skutečně, aby oni ty příklady psali. Třeba maminka přijde a řekne, ona když to má diktované, pětiminutovku má samou pětku a když to má napsané příklady ty též, tak má nejhůř dvojku, jakože to dítě potřebuje tu vizuální oporu a nestačí mu to slovní vyjádření. Potom jsou, pak je to porovnávání čísel. Víte, že ty děti by se měly naučit porovnávat čísla, ale tam je největší problém v tom, že ty děti mají problém s těmi znaky menší, větší. A oni třeba ví, že na té jedné hromádce je míň prvku a na té druhé hromádce je víc prvku, ale neví, jak ten znak mezi to umístit. Já jsem měla jednou takového chlapečka a naučila jsem ho to jedině přes tady počítač a tu numerickou klávesnici, protože tam je Alt 64, je myslím, zavináč a Alt 62 je větší, Alt 62 je menší. A on jedině tady třeba přes ten počítač se to naučil. Ale to, ten proces pro to porovnávání, ten by měl být dlouhodobý. Oni se by měli napřed naučit chápat vztahy více méně stejně bez čísel a potom teprve by se k tomu měli přiřazovat čísla, potom teprve ta čísla by se měla porovnávat. Špatné je, když jako porovnávají třeba velikost a počet, když se mezi tím nedělá rozdíl, když je třeba veliký míč a malý míč a mezi to se dá znamenko té nerovnosti a pak se po nich chce, aby pochopili, že je jeden velký míč a jeden malý míč, že ten počet je jedna, to ty děti nezvládnou. Hodně se jako dělají prohřešky tady v tom, že se zaměňuje rovnost množin a ekvivalence množin.
Když jim nakreslíte obrázek, že čtyři srdíčka se rovnají čtyřem čtverečkům, tak ty děti chápou, že srdíčko se nerovná čtverečku, že neporovnáváte srdíčka a čtverečky, ale porovnáváte jejich počet, čili mezi ty objekty se nikdy nemůže dávat znamenko, ale vždycky jenom mezi čísla. Zažila jsem jednu takovou situaci, že přišel chlapeček a říká, představ si, paní učitelka zavolala k tabuli čtyři kluky, položila na zem rovnítko a pak zavolala čtyři holky. Co pak holka se rovná klukovi? Takže on sám pochopil, že neporovnává ty děti, ale porovnává jejich počet. Potom je ta číselná osa pro porovnávání. Tady zase se musíme zamyslet nad tím, že ty děti budou tu číselnou osu používat na druhém stupni k porovnávání záporných čísel a na číselné ose v celém reálném oboru platí, že ze dvou čísel je větší to, jehož obraz je víc vpravo. Ale když naučíme děti na prvním stupni porovnávat přirozená čísla pomocí vzdálenosti od nuly, to znamená číslo, které je dál od nuly, je větší, a to, které je blíž k nule, že je menší, tak je v životě nikdo nenaučí v 7. třídě porovnávat záporná čísla na číselné ose. Takže měli bychom i na prvním stupni, když tam ta vzdálenost platí pro čísla kladná, tak respektovat to, že to, co se naučí, by se nemělo potom přeučovat. A potom u toho zápisu tam pro některé děti třeba převažuje nějaká číslice. Když máte třeba 981 a 1005, tak oni někdy ta devítka prostě ovlivní natolik, že napíší, že to 981 je větší než 1005, protože vidí devítku a jedničku na začátku čísla. Takže tam zase je potřeba, aby si všímali ty řády, aby našli a potom teprve ta čísla porovnali. Na to se všechno potom používá při nerovnostech a nerovnicích, že ta nerovnost to je relace, že A je menší než B, to se v první třídě řeší, a nerovnice taky, když máte rámeček je menší než 7, napiš několik čísel, která můžeš napsat do rámečku, tak vlastně řeší nerovnici a to je pro ně dost důležité, ale je potřeba, aby to se naučili s porozuměním. No, teď mě to zmizelo. Tak, a teď teda jsem říkala, že největší problém je při provádění těch operací. A tam jsou ty problémy takové, že ty děti, když nerozlíší, co to je operace, ta operace není řádně vyvozena, tak oni vám ta čísla mohou napsat vedle sebe. 1 plus 6 rovná se 16, nebo tady napíšou 32 plus 4. Dělají to i u desetinných čísel, dělají to i u zlomku. A pak se nám to projeví v algebře, protože napíšou toto, že A plus B rovná se AB, 3A plus 2B rovná se 5AB. Tady zase ta odstranění musí začít tady, v té první třídě, protože aby pochopili, že zápis čísla je něco jiného než ta operace. Čili zase graficky znázornit pomocí konkrétních předmětů. Tady se mě třeba osvědčila i ta brčka, že tady jsem ukázala 1 a 6, dej to dohromady, kolik máš, a 16, musel dát desítku a 6 těch brček, takže viděl, že to není stejné, takže toto je potřeba skutečně odstraňovat hned jako na začátku. Protože ono, jakmile to neuděláte tady, tak tady už to pak nepochopí v té algebře. Potom jsou děti, které nevnímají řády čísel a oni, když mají napsáno 2 plus 60, tak se dívají jenom na ta nenulová čísla. 2 plus 60 rovná se 80, nebo 3 plus 13. Některé děti to přičtou i k oběma těm číslům v tom druhém sčítanci. Toto se projevuje u desetinných čísel, že se zase dívají jenom na ta nenulová čísla. No a v algebře pochopitelně tady mělo být A plus A rovná se A na druhou. U těch mocnin, že taky nechápou tu operaci. Potom jsou další problémy, kdy ty děti počítají. Může to být třeba dyskalkulická porucha, ale taky to může být naučené tak, že ty děti, když mají počítat z paměti sčítání dvojciferných čísel, tak někdo je naučí už jakoby písemné počítání, protože u toho pamětného počítáme od desítek a u písemného počítáme od jednotek. Tak když ho někdo naučí 5 plus 3 rovná se 8, tak on to jako první napíše a 3 plus 2 je 5. On to správně sečte, on sčítat umí, ale neumí to zapsat, že? A to může být
Buď to chyba toho žáka, nebo taky chyba už naučena, kdy ho někdo učí něco jiného, než tady chceme. Potom je podobný typ, že zase oni, když čítají, zase když čítají v řádku 376 plus 4, tak taky řekne, to máš jednoduchý. 4 a 6 je 10. Tak on napíše 10, ale protože tady už neumí přecházet, že to neumí jako provést ten přechod, no tak to opíše, ta první dvě čísla vyjde mu toto. Potom je strašně špatné toto grafické znázornění, protože ty děti vám napíše 3 plus 4 a ty to sečte všecko, co tam je. Mezi ty objekty nikdy nesmíme dávat znamenko. A když sčítáme 3 plus 4, tak nasledujeme 3 prvky, 4 prvky a nic jiného, protože tady skutečně máte 14 prvků, dvakrát tolik, než potřebujeme. Potom je počítání po jedné. A to jsou děti, které počítají, třeba když počítají 6 plus 3, tak on počítá 6, 7, 8. On obyčejně si to ukazuje na prstech a to první číslo, prvním číslem začne vlastně tím číslem 6. Takže vždycky mu vyjde o jednu míň, než je správný součet. A v tomto případě vždycky ta chyba, když se tam objeví tato chyba, tak vždycky je to tím, že on počítá po jedné a počítá špatně. Toto se objevuje při odčítání, když zase počítá třeba 7 minus 2, tak počítá 7, 6 a 7 minus 2 je 6. Jako, jo, to je prostě tady ta chyba, kterou ty děti dělají, když počítají po jedné. A s tímto se můžete setkat dávno předtím, protože oni, když třeba hrají Člověče, nezlob se, tak některé děti počítají i to místo, na kterém ta figurka stojí, neudělají ten první krok. A tyto děti pak počítají po jedné, taky tak to chybí. A potom musíme respektovat vlastní specifické rozklady a vlastní strategie při prováděný výpočtu. To je strašně důležité sledovat, jak to dítě počítá, protože ve většině učebnic máte rozklady nějaké, že většinou, když se počítá třeba dvojciferná čísla, tak ten druhý sčítanec se rozkládá desítky a jednotky. Ale ty děti mají úplně svoje vlastní vidění a pokud je matematicky správné a pokud se dá použít při dalších číselných oborech, tak se těm dětem to ponechá. Dokonce jsem zažila spoustu dětí, které počítali, rozkládali čísla k pěti, ne k deseti, a když počítali třeba 8 plus 7, tak počítali 8, to je 5 a 3, 7 to je 5 a 2, no a teď tady měl 10 a 5 je 15. Vypočítal dobře, ale rozkládal podle svého. A takže toto těm dětem je potřeba většinou ponechat. Od toho písemného sčítání tam zase ty děti nejsou schopny zapsat řády pod sebe, že na to se používají většinou tady takové ty čtverečkované papíry nebo sešity, které mají ten modul větší než je normální čtverečkovaný sešit. A hodně dětí, pro hodně dětí hraje jako roli barva, že oni si vybarví třeba jednotky červeně, desítky modře, stovky žlutě, tisíce zeleně a tak dál, že jsou i fixováni na tu barvu, že k tomu příslušnému řádu zapíší to do té příslušné, ten řád teda zapíší do té příslušné barvy. Potom některé děti tady u toho písemného sčítání nezvládnou sčítání s přechodem, oni umí spočítat 9 a 5 je 14, ale zapíše to, na 3 a 4 je 7, napíše tento výsledek a zkoušku udělá stejným způsobem, takže mu vyjde správně. Potom jsou děti, které spočítají tak, že si nesou ten součet dál celý. On počítá 7 a 5 je 12 a teď počítá dál 12 a 2 je 14 a 4 je 18. Čili vypočítá to, že není schopen jenom tu desítku s tou přejít, ale přechází s celým tím součtem. A dokonce jsou takové děti, které vám to takhle sečtou celý kolem dokola. 5 a 7 je 12 a 4 je 16 a 2 je 18. Toto je jeden možný způsob a některé dítě ještě vám napíše 8, teď 1. 1 a 2 jsou 3 a 4 je 7 a vyjde jim třeba 78. Takže tam najdete spoustu všelijakých takových věcí. U toho odčítání tam je problém zase,
že ty děti nepochopí vůbec tu operaci, pak zase jsou tam problémy se všemi možnými těmi řády a podobně. A těch chyb, které tady jsou, těch tady máte v té prezentaci obrovské množství, a protože vlastně už se naplnil čas, jestli vidím dobře, tak ještě upozorním tady na tu jednu věc. Některé děti počítají 17 minus 9 rovná se 12, že odečítají 9 minus 7, protože 7 minus 9 nejde. A stále dělají tu chybu, že jakoby počítali 17 bez 9. Tak toto se napravuje ve druhé třídě tím, že se to znázorňuje těmi brčky. A on, když má 19 minus 7, tak má jednu desítku 9 jednotek a z těch 9 jednotek těch 7 odebere, takže mu zůstane těch 12. Ale když má 17 minus 9, tak z těch 7 jednotek těch 9 nemůže odebrat a musí rozvázat tu desítku. To znamená, tam ten přechod se projeví pro něho tím, že se dostane do té desítky. Ale tyto děti, když potom se dostanou třeba do řešení rovnic a objeví se tam podobný příklad 17x minus 9x, tak to je pro něho taky 12x, protože řeší rovnici a tady ta diskalkulická chyba se mu tam objeví. A toto dítě třeba, když má celou rovnici vyřešenou dobře, všechny ekvivalentní úpravy správně, až na tuto chybu, tak samozřejmě nedostane správný kořen a pokud ten učitel to nepozná, že nepřijde na to, tak prostě tomu žákovi tam na té úloze nevznikne nic. A potom jsou tam ještě problémy při počítání s koeficienty, při počítání s mocninami a to se pořád prostě projevuje dál a dál. Já se vám omlouvám, že přetahuji, protože ta problematika je tak široká. Vidíte, že kam sáhnete do nějakého toho, do nějaké té operace, tak všude jsou chyby. Ale budete to mít v té prezentaci. A já na závěr, abych, jestli chce se někdo něco zeptat, můžete se zeptat. Ale jinak se mnou můžete komunikovat přes mail, který je tady na té prezentaci. A já bych vás aspoň upozornila na literaturu, kterou vám můžu taky napsat, pokud budete mít zájem do toho e-mailu. Na naší fakultě vznikla didaktika matematiky se zaměřením na specifické poruchy učení. Dá se to koupit přes obchodní oddělení knihovny Pedagogické fakulty. Podobná publikace poruchy matematických schopností žáků z dyskalkulí a jejich vliv na řešení úloh. Taky je možné to tam koupit přesto. Potom známá publikace od pana doktora Nováka Dyskalkulie. A pak tady máme ještě matematická cvičení pro dyskalkuliky. Jedno je první stupeň, jedno je druhý stupeň. A potom jsou tady takové pracovní sešity třeba na zlomky nebo na desetinná čísla. A potom hodně stará publikace, tady je hodně všelijakých těch her a nápadů, které jsou pro ty děti k dispozici. Takže děkuji vám za pozornost a omlouvám se, že jsem tolik přetáhla. Naschledanou a pěkný večer.